Zdravím vás, měsíční hadonoši, a vítám vás u vašeho výkladu na září. Přičemž by stálo ještě za to zmínit, abyste se mrkli na své sluneční znamení. Pokud budete chtít něco dovysvětlit, ale berte to jenom jako takové doplnění. Mrkneme na to. Tak jako ústřední kartu tady máme božské plány. Božské plány. No teď mi k tomu nic nechodí, ale možná se nám to tady za chvilku rozkryje. To první, co mi přišlo, když už jsem rozkládal ty karty, tak vlastně tady bylo vidět rozpouštění nějakého úkrytu. Vnímám to, že v září vystoupíte ze svého úkrytu a vydáte se na svoji cestu. Přičemž, když si vezmeme v potaz, že oddělenost osvobozuje, tak potom vaše společná cesta s někým nemusí být nutně o tom, že s ním budete 24 hodin denně, ale že vlastně vystoupíte z té energie spojení, najdete si každý svůj vlastní cíl v té cestě a zároveň mi také chodí, že i cesta vás může oddělit od někoho, s kým jste pořád. Přičemž mi chodí, že to základní nastavení není moc dobré, že vlastně je tam už omrzelost jedním nebo druhým, to už je v celku jedno. Cesta, která tady je, může být za rodiči nebo za matkou, máme tady náruč matky a zároveň v té cestě je nějaké trucování, tedy já se vlastně odděluji od někoho, s kým mi to už moc neklape a trucuju si v samotě, ale spojuju se se svojí silou. Přičemž je ještě zajímavé, že tu máme jezero a máme tady velrybu a máme tady moře, protože tu jsou tu rybářské sítě a malou mořskou vílu. Pro někoho to může být, že pojede k nějaké vodní ploše, která je většího rozměru, a nebo pojede zkrátka k moři nebo k oceánu. Zdá se, že dovolená, čistě za to jako dovolená v zahraničí, může být klíčem pro, řekněme, osvobození se ze zajetých kolejí. Přičemž to tady vnímám ale ne jako útěk, ale jako konstruktivní řešení. Cesta je vlastně i ústřední kartou. Jo, je to vlastně, že vám přijde nějaký nápad, přijde vám nějaká inspirace a vy si řeknete, jo, já bych měl jet, měl bych se vydat a je to v souladu s božskými plány. Přičemž ten nápad je ohledně cílu té cesty. Výheň potom může naznačovat místo, kam se vydáte, tedy do teplých krajin, možná do pouštních krajin nebo do nějakých afrických států přímořských. Kdo ví, nebo pojedete zkrátka někam, kde to bude pěkně žhnout, přičemž si říkám, kdo by chtěl ještě po tomhle létě razit do větší výhně, než je tady. Zajímavé je i spojení těchto tří karet, protože tady jsou určité struktury, které vznikly společným plánováním, společným hledáním a teď
se tu něco vměšuje do těch záležitostí. Možná to jste vy sami, možná, že začínáte mít odvahu konečně myslet na to, jak se vyvázat z nějakých povinností nebo z nějakých závazků, které už s vámi nejsou v souladu, a ty rybářské sítě jsou tady už potom rozvolněné a já vlastně vystupuju z toho, co mě svazovalo. A mám dojem, že se tady něco zkrátka rozvazuje. Pak je tady ještě jedna zajímavá informace, a to ve spojitosti jezera a karty plodu. Plod a zárodek. Je tady docela dost možné, že někdo z vás otěhotní. Přičemž to by taky mohla být pomyslná cesta. Ale otázka je s kým. Protože se nám tady něco rozpouští. Tady zamíchám kartičky a uvidím, co mi ještě přijde. Je tady nějaké nebezpečí, mi ještě chodí. Nebezpečí v tom, že se dostanu na ty strmé břehy. A namísto toho, aby něco přirozeně sestoupilo do hmoty, jako třeba duch, tak vlastně já do toho vlítnu po hlavě. Nelpění, to je to, co mi tady chodí. Nelpění na formách, nelpění na výsledku. Uctění své vnitřní pravdy. Uctění svého těla a svého plodu. Dokážu si pod těmito kartami představit i to, že jsem otěhotněl s někým, kdo mě teď už nechce, nebo jak je mě krutý a vyčítavý, a já mám tu sílu a vlastně se od něj oddělím a respektuju svoje tělo, nejdu vůbec v myšlence proti tomu, že bych šel na potrat nebo tak, ne, naopak budu v sobě rozvíjet tu formu života, ale oddělím se od toho, kdo mě vlastně už nepodporuje. Tohle poselství bych bral asi vážně v ten moment, když byste klikli ještě na jiný výklad, kde se objeví něco podobného. Jo, kde by to fungovalo jako sluneční a měsíční znamení a byly tam stejné informace. Tam bych to vzal v potaz. Jinak je to tady jako varianta. Milostný vztah. Boje ve vztahu a osamocení muže, který ale jinak spílá. A chodí mi tady, že ten muž je vlastně spravený od té situaci. A když jsem tady hovořil o tom, že oddělenost osvobozuje, tak vlastně to skoro vypadalo, že ano, trucuju, ale nedám mu vědět, ale on je tady spravený od té situaci. To znamená, nemůže to být čistě jenom o odchodu, ale musí to být o tom, že mu dám vědět. Podívej se, cítila jsem tohle, teď jsem tady, mám to takhle a chci být sama. A ten druhý si to musí vlastně v hlavě přeuspořádat, ale je tady cítit nějaké spílání, nějaký vztek kolem toho. Zároveň tadyhle je ten bojovník, který mi chodí, že je ve znamení raka. Může to být také někdo, s kým otěhotníte a kdo vám pomůže odejít z původního vztahu. To je taky varianta. Nezapomeňte, že toto je obecný výklad. Nicméně zdá se, že kvítí už nepokvete s tím původním partnerem, spíš s tím novým.
A potom to vměšování může být, že někdo se vměšuje do vašeho současného vztahu, dává vám to odvahu myslet a uvažovat o své budoucnosti jinak. Možná už ji neuvidíte tak temnou, jako že jste chyceni v nějaké pasti a že nemůžete z toho ven. Možná vám někdo pomůže v tom vystoupit z těch struktur. Tak takhle. Tak ať se vám to podaří, ať se vám uleví v té situaci, odpočiňte si a budu se těšit v říjnu. Mějte se krásně.